Vážení diváci, v našich pořadech, jak jistě dobře víte, si připomínáme různé události z období, pro které se později vžilo označení První republika. Dnes to bude jedna epizoda z našich mezinárodních styků, z tehdejšího pohledu snad významná. Během 20 svobodných let nás poctilo návštěvou nespočet politiků, vojáků, slavných umělců i osobností z dalších sfér, namátkou Madame Curie, polárník Nobile, anebo aviatik Lindbergh. Ale nevzpomínám si na jediného prezidenta, s výjimkou amerického Herberta Hoovera, ale ten už v té době nebyl dávno ve funkci. A králové, kterých tehdy bylo ve světě jako naseto, králové k nám přijeli pouze 3. Jugoslávský Alexandr I., egyptský Fuad I. a rumunský Karol II., kterému se u nás zřejmě líbilo, protože přijel hned několikrát. Rumunsko ostatně díky svazku nazývanému Malá dohoda bylo tehdy jedním z našich nejbližších spojenců a přátel. První oficiální návštěva rumunského krále v naší zemi se uskutečnila ve výroční den republiky 28. října 1936. To přivítání nedá se nazvat jinak než královské. I filmový týdeník, pro který v té době byla minuta až moc, přinesl o příjezdu a pobytu nádherně vypadáděného krále nezvykle dlouhou reportáž. Bylo 9 hodin 15 minut, když zvláštní vlak o 13 vagónech přijel k prvnímu nástupišti. Král Karol II. S prezidentem Benešem nastoupili do neprůstřelného, leč otevřeného kabrioletu Praga Golden. V uzavřeném voze Tatra 80 jel princ Michal s premiérem Milanem Hodžou. Za nimi pak jízdní rota a ještě 16 automobilů s královým doprovodem. Počasí bylo mizerné. Pršelo a na to, že bylo dopoledne, bylo dost temno. Alespoň pro filmové kamery, kterých bylo mezi nádražím a hradem rozmístěno asi 17. Před návštěvou se po celé trase natíraly stožáry a opravovala dlažba. Divadelní výtvarník Vlastislav Hofman navrhl 9 pylonů s Karolovým monogramem a obrazy Beneše, Karola a Masaryka. Nejezdily tramvaje a fotografovat či filmovat mohly pouze osoby předem schválené. Taková opatření byla v té době nezvyklá a s takovou pompou nebyl v republice přijímán dosud nikdo. Krále přivítal kancléř Přemysl Šámal.
Na hradě stihl král jenom krátký rozhovor s předsedou vlády Hodžou. Možná si ještě převlékl promočený kabátec a už se zase jelo do podhradí. Před 10:30 přijeli automobily s králem, prezidentem a korunním princem před radnici. Prší stále víc. Přehlídka čestného oddílu doprovodu ministra národní obrany Františka Machníka. Potom král zavítal ke hrobu neznámého vojína a s primátorem Baxou vystoupil na balkon radnice, aby se ukázal jásajícím davům. Davy jásají, ale za necelé 2 roky si na rumunského krále a na Malou Dohodu ani nevzpomenou. Král se zapsal do Zlaté knihy města, od primátora obdržel křišťálový pohár a jeho 15letý syn Michal obrazové album města Prahy. Bylo třeba si pospíšit. V poledne začínala další část velkolepého programu. Kolem čestné tribuny u Filozofické fakulty více než hodinu defilovaly různé druhy vojsk. Přehlídce velel generál Věst. Král měl na sobě maršálskou uniformu, modrý kabát a světlé jezdecké kalhoty. Princ byl v hnědozelené uniformě kadeta. Defilé zahajoval 28. pluk, následoval prapor a hudba 5. pěšího pluku, cyklistická rota, dělostřelci a útočná vozba. Ostatně sami to uvidíte. Speed up.